máme tady 4. den a pojedeme pomalu dál po Azurovém pobřeží, směr Francie, Španělsko, úplně přesně nevíme ještě, kde zakempíme, kde se zastavíme. Teď si zatím užíváme ranní relax. Tu holčičku, co je závislá na televizi, si tady nechte, jo? Já jdu umýt to nádobí. Lucinka, jak se máš? Jak se máš? Stejně musíme jít na 2krát, že? Aha, aha. Na 10krát. Já to zase... Kde to máš, mamko? My ti jdeme pomoct. Kde to máš, mamko? Já jsem si to vyložila a chci si tady do toho napustit vařicí vodu ze sprch. Jo. No, takže to můžete vyložit tam a teď umyjeme to méně masný a pak umyjeme to nejvíc masný. A pak si vyčistíte teda zuby, jo? Není na to, když si rodina pomáhá. Jo. Vašičku, tak to vem, já napustím vodu, jo? Bez sprše. Jo, dík. Tak zhodnocení kempu La Vesima. Od kempu jsme vůbec nic nečekali a je to dobře, protože člověk potom není zklamaný. Je to takovej retro kemp, leží na hlavní ulici, dojezdem asi 30 minut do centra Janova, nebo na kraji Janova, ne úplně teda do centra. Jediný, co za mě, tak nás překvapila cena. Jedna noc tady vychází 64 €. Takže 2 noci, které jsme tady strávili, nás vyšly na 128 €. Což za to, že tady vůbec nic není, je docela raketa. Čekala bych třeba 50 € za i se všema těma poplatkama, ale tahle ta částka byla fakt jako hodně. Takže je to na zvážení, jestli prostě ano nebo ne. Je to studený, je no. Wow, brr, fuj. Musím ještě dodat, že bylo super, že ve sprchách byla opravdu teplá voda. Nedostáváte žádný žetony, takže ta voda je prostě na zmáčknutí a opravdu teče. A ty sociály, i ty záchody, umývárky, všecko je to sice hodně retro, ale je to čistý. Pořád tam někdo běhal a pořád tam někdo uklízel. Tak co? Je to všechno doplněný. Jo, vylitý. Vylitý doplněný. Vylitý doplněný, tak jenom dám. Je ne serai, je papa, je ne serai, je kaka. Máme fízlů, samý chryšoti. Doufám, že nás nebudou obtěžovat na pláži. Ani ve Francii nejsou dálniční známky, takže nepojete nic na díl, ale jsou tu zase ty brány, takže už se k jedný teďko blížíme a vyzvedneme si zase lístek a až vyjedeme, tak zase zaplatíme. Merci za to, že jsi. Tak koukej, co dělají. Si tam strkají peníze nebo ne? Aha. Jo. Strkají. Tam strká peníze. Ani tam strká peníze, tak tam musíme dát také. Doprava peníze asi. Kam? Doprava. Ale který jako, tak tam nemusí něco. Tamhle kapka. No. A tamhle vpravo na peníze. Ne, to je ono. Kde?
No? No. No? Ne? Ne. To bolí. Co? To jsou nepřístupné místa, to je úplně k ničemu, že? Kamion budou prohledávat. Máte se vy na tripu? Nevezete něco? Toč! Ještě toč! Dobrý, jsi tady úplně v pohodě, jo? Zakempili jsme a samozřejmě první musela být návštěva u bazénu a zrovna tady vedle probíhá francouzská svatba, tak tady budeme mít chviličku veselo. Jinak jsme tedy přijeli do Cannes ve Francii a našli jsme tady jeden takovej kemp, který se nachází v parku a jmenuje se Paradis. Mají tady bazén a u toho i takovýhle asi jeden tobogán, 3 skluzavky a je to soukromí, jenom pro nás tady vůbec nikdo není. Jsou tady nějací starší lidi, ty se opalujou a skluzavka a tobogán je celá jenom pro vašika, už se tam žene. A druhá zastávka vedla samozřejmě okamžitě k moři. Tamhle za mnou je vidět Cannes. Tam se pojedeme podívat ještě teď večer i nakoupit nějaké jídlo, ať máme večeři. Pozor, jo? Tak, stačilo to, jo? Už to udělal 1000krát, takže to už není slavnový. Hele, tamhle kouká paní z okna, jo? Už se jí to zádivní, jo? A kde? Tam v té Terínkový chalupce. Tam vlastí? Absolutní vychytávka. Máme tady ruty.
bombice, neskutečná.